podíváme se na nějaké novinky ze světa Atlassian a ta větší část prezentace se bude týkat vlastně pokud byste si chtěli pořídit nebo pokud zvažujete prémiový plán do Jiry, tak jaké výhody vám to přinese a kdy třeba o něm uvažovat, nebo pokud máte standardní plán nebo plánujete pořídit ten standardní, tak jaké tam třeba můžou být úskalí a jaká je pravděpodobnost, že byste přešli na ten prémiový plán. Tak nejdřív se teda podíváme, jako jenom obecně to vlastně vezmeme rychleji, proč by se měl používat cloud a co ta základní Jira vlastně obsahuje, jak se ty Jira produkty liší a pak se na konci podíváme ještě na novinky ze světa Atlassianu. Tak obecně vezmu to rychle, protože vlastně tohle už jsou nějaké obecné věci, mohli byste je už znát, tak to jenom tak zmíníme. Jaké jsou výhody, když budete mít cloudovou Jiru oproti třeba té datacentrové? Nemusíte se starat vůbec o hardware, automaticky dostanete aktualizace, všechny novinky, které ta Jira obsahuje, tak budete mít jako první. Je to zvýšené zabezpečení, tam je to otázka, co vlastně od toho potřebujete, ale samozřejmě Atlassian už umožňuje díky Atlassian Guard poměrně rozsáhlé možnosti, jak se dá i ta cloudová díra zabezpečit pro vlastně vaše používání. Je tam jednodušší integrace s dalšími produkty, jak Atlassian, tak i nějakými externími. U těch Atlassian produktů je to samozřejmé, že je to všechno jedna platforma, takže tam Atlassian má i větší možnosti a i vlastně cíl integrovat ty svoje produkty v rámci cloudu, aby fungovaly co nejlépe a postupně rozšiřuje i nástroje pro vlastně externí integraci. Budeme mít něco zmíněno i dál tady v té prezentaci. Potom je to škálovatelnost u datacentrových produktů, tam u některých produktů je minimální počet uživatelů už 500. U toho cloudu můžete platit od jednoho uživatele až po 100 000 uživatelů v rámci té jedné instance. Takže to jde mnohem lépe škálovat a jsou tam také takové ty uživatelské týry po nějakých počtech, ale můžete mít zapnutou měsíční platbu, kdy budete platit přesně za každého uživatele, který nějaký daný produkt používá a je to opravdu, když to bude 16, když to bude 28, tak budete platit přesně per uživatel. No a poslední je nějaká univerzálnost, takže dostupnost toho cloudu je prakticky odkudkoliv, kdy máte přístup k internetu a podaří se vám zabezpečeně vlastně autentikovat ten váš účet. Tak to je tak obecně jenom k těm výhodám. Potom, jaké máme Jiry, máme v tuto chvíli už jenom celkově, tady máme 4 Jira produkty a když se budeme bavit o těch dvou, které hlavně slouží pro nějaký sběr požadavku práci z požadavky, tak jsou dva. Je to Jira Service Management a Jira. Jira Service Management se zaměřuje na nějaké helpdeskové portály, má navíc funkce SLAček, těch portálů, je tam plně integrovaný schvalovací proces a obsahuje objektovou databázi, takzvané asety, dříve se to jmenovalo Insight, nyní jsou to asety. Oproti tomu klasická Jira je víc zaměřená na nějakou práci v týmech, organizaci práce, čili tam má pomocné nástroje, nějaké reportingové, můžete tam lépe plánovat, má roadmapy, vlastně základ Jiry, který byl Kanban, Scrum Board, na čem ta Jira vlastně měla takový jednu ze základních funkcí. Nově jsou tam přidané třeba i cíle, takzvané goals, formuláře už jsou integrované do té klasické Jiry a kalendář, který tam nadále zůstává, byl přidan vlastně do těch nových šablonů. Pořád zůstává rozdělení u Jiry na šablony business a software. Je to jeden produkt, ale když zakládáte projekt, tak si můžete vybrat, kterou z těchto šablon použít. Pořád to zůstává jako důležitá věc, protože u té šablony software je částečně implementovaný schvalovací proces, ale pouze v tom plánu premium. Takže v Jira Service Managementu je plně integrovaný ten Jiře pouze v těch šablonách software, takže na to je potřeba dát pozor. A teď už se vlastně dostaneme k tomu porovnání těch plánů standard a premium. Tady vidíte nějakou srovnávací tabulku, liší se to
tady jsou nějaké základní vlastně body, které jsem vypíchnul. Liší se to v úložišti, liší se to v automationu jeho používání, to si ještě rozvedeme. Potom dále ty plánovací nástroje jsou v prémii určitě pokročilejší a navíc obsahuje ten prémiový plán té Jiry. Teď se bavíme o Jiře, ne Jira Service Managementu, ale Jiře, to znamená software a business projekty. Tak obsahuje ten schvalovací proces. Potom společná věc pro obě ty Jiry je, že můžete si vytvořit sandbox, můžete archivovat požadavky nebo projekty, máte tam zvýšenou podporu a zvýšené SLA dostupnosti toho celého řešení. Pak je ještě možné mít plán Enterprise, to je ten nejvyšší. Tam jsou přidané hlavně funkce pro nějaké větší organizace. Víceméně má smysl o něm uvažovat, pokud opravdu máte nějakou větší instanci Jiry, kde jsou, dejme tomu, třeba stovky, ale spíš tisíce uživatelů a potřebujete navýšit třeba zabezpečení, enkrypci dat, napojení nějaké vaše produkty a ještě větší vlastně dostupnost garantovanou. A jenom bych chtěl upozornit, že ten Enterprise plán dříve byl srovnáván s prémiem a byly tam přidané některé funkce na vlastně správu těch větších instancí a třeba napojení do vaší firmní infrastruktury snaží. V tuto chvíli ty funkce tam dále nějaké ty speciální přibývají, ale já si myslím, že to na úkor toho, že už ta cena se od toho prémia začíná odlišovat a co jsem viděl ten základní cenník, tak vlastně u některých těch uživatelských tírů je i dvojnásobná. Jo, takže je to třeba brát v potaz, že pokud potřebujete ty technické vlastně parametry té vaší instance zlepšit, tak ta cena tam už je jako podstatně vyšší v tuhle chvíli. Tak, teď bychom si některé z těchto bodů ještě bych ukázal vlastně víc do detailu. Podíváme se na to, že máte třeba Jira standard a co by pro vás bylo důležité při rozhodování, že přejdeme na premium plán, nebo proč si ten premium plán chceme třeba udržet. První a asi nejdůležitější věc je automation, čili automatizační pravidla. Atlassian loni zavedl limity, u standardního plánu je to 1700 úspěšných průchodů automatizačních pravidel za měsíc, což postačuje pro nějakou základní použitelnost. Mám příklady klientů, kteří na tom i mají svoje automatizace, někdy i poměrně rozsáhlé a do tohohle limitu se vejdou. Ale tady, myslím, velkou roli hraje i kolik uživatelů v instanci máte a kolik projektů tam máte, jak opravdu moc je používaná těmi uživateli. Protože tento limit je fixní a samozřejmě s počtem uživatelů roste i počet používání té instance, takže když třeba budete používat jenom pár základních pravidel a budete používat 3000 uživatelů, tak ten limit velice brzo vyčerpáte. Takže tam je třeba brát tyhle ty dva ohledy. To znamená, jak moc Jiru používáme na svoje procesy, to znamená, kolik vlastně ten uživatel v ní stráví času a kolik v ní vlastně generuje činností. A druhá věc je, kolik uživatelů to dělá. Takže to porovnáme proti nějakému fixnímu číslu. Pokud budete mít prémiový plán, tam je ten počet průchodů 1000 na jednoho uživatele, takže tam víceméně je to už dostatečné pro plné používání, by se dalo říct. Tam jsem nenarazil nikdy na problém, že by nestačil ten limit v prémiovém plánu na používání poměrně rozsáhle. Druhá věc, které se můžete rozhodovat, jsou plans. Dříve se jmenoval tento produkt Advanced Roadmaps. V tom standardním plánu máte jenom velmi základní, jednoduchý pohled plánování a vždycky ho vidíte pouze na jednom projektu. Když si pořídíte prémiový plán, tak se vám odemknou ty plans, kde už můžete dělat pohled přes vlastně celou instanci Jiry, více projektů najednou tam vidíte a máte tam možnost i nastavit hierarchii issue, což ještě tady ukážu potom na dalším slajdu. Další věc je sandbox. Pokud potřebujete některé si věci testovat, než je vlastně v Jiře použijete, nebo obecně v nějakých vašich produktech Atlassianu, prémiový plán vám přináší sandbox, kde si můžete vytvořit úplně separátní instanci, do které se dají na jeden klik si vytvoříte instanci, na jeden klik si do ní nakopírujete data, na jeden klik ty data můžete přemazat. Nově už teď podporuje Atlassian i nějakou částečnou migraci těch dat z produkčního prostředí, že si můžete vybírat, které projekty zmigrujete do té sandboxové instance. Tohoto představili vlastně v posledním kvartálu minulého roku.
No a další ty věci jsem tady dal já jako ke zvážení. Připadá mi, že nemusí být až tak důležité v tuto chvíli, ale měli bychom je tady zmínit. Ta první věc jsou ty AI funkce, což tady vlastně rozvedl i kolega a odkázal bych vás na naše předchozí webináře, kde jsme tohleto už představovali ty AI funkce a ukazovali jsme je, takže můžete když tak do našeho archivu ještě zabrouzdat. Další rozdíl je tam archivace. Na Premium můžete archivovat. Otázka je, nakolik vlastně tuto funkci je pro vás nutná. Archivace spočívá v tom, že vy některé projekty nebo issue v té cloudové díře těm uživatelům vlastně schováte, oni zmizí z výsledků vyhledávání, zmizí jim z nějakých pohledů a k těm datům se dostanou pouze, pokud na ně mají přímý odkaz. To znamená přímý odkaz do toho archivovaného projektu, přímý odkaz na archivované issue, pak si ho můžou zobrazit, to issue je pouze pro čtení, je vlastně jakoby read only. Takže ty data vlastně zůstanou uchované v tom cloudu, nikam nezmizí, ale ta jejich viditelnost pro uživatele se vlastně sníží. To je asi podle mě hlavní funkce té archivace. Jelikož se jedná o cloud, Atlassian plně vlastně ho pro vás supportuje, tak víceméně by to nemělo mít vliv na rychlost chodu té instance. Jo, takže spíš proto zmiňuji tu funkční stránku té věci, protože archivace v cloudu opravdu má spíš tu funkční vlastnost. Další, pokud byste potřebovali zvýšenou podporu ze strany Atlassianu, tak taky v prémiovém plánu je dostupná. A jedna věc je potom úložiště. Pokud budete mít velké množství příloh, nemuselo by vám stačit těch 250 GB na tom standardním plánu, ale opravdu si myslím, že to je nějaký extrémní případ, kdy do Jiry dáváte velké přílohy, které mají desítky, stovky megabajtů na nějakém issue a ty issue tam vznikají opakovaně, tak by se vám toto mohlo stát. Jinak si myslím, že to základní úložiště stačí, protože do toho limitu se nepočítá úplně kompletně celá ta instance, ale jenom věci, které vy tam víceméně nahrajete jakoby navíc. To znamená, že všechny požadavky, projekty, tyhle ty věci se do toho nepočítají, to se bere, že je vlastně nějaká infrastrukturní věc a Atlassian to nepočítá do toho vašeho limitu. Počítá tam jenom data, které vy tam nahrajete do té instance. Tak, potom tady mám nějaké ukázky. První, když jsme se o tom bavili, jsou ty Jira plány, kde tady vidíte nějaký příklad, jak vypadají ty advanced roadmaps. Vidíte tady v nějakém mých testovacích datech, že tam můžete hlídat si termíny, dát si tam libovolný sloupeček s nějakou informací, s nějakým políčkem z Jiry. A tady vidíte tu strukturu, že je vlastně už tří levelová, to znamená, máte tam nějaký ten Epic, ten SST5 například a nad ním už je v té struktuře nějaké další issue, což v tom standardním plánu tohle nedocílíte, v tom prémiovém už to lze. A lze to proto, že vlastně se vám odemkne nějaká hierarchie issue, kterou jsem zmiňoval. Tady vidíte, že vlastně pokud budete mít standardní plán, tak ten vám bude fungovat ta hierarchie od toho levelu 1 Epic níže. Budete mít Epic, budete mít Story a subtasky. V případě prémiového plánu se vám odemkne si těch levelů připravit víc, takže nad Epicem můžete mít další vrstvy, které potom můžete využít právě v těch Jira plánech. Když se k tomu vrátím, tak tady vidíte právě, že nad tím Epicem můžete mít další struktury, jak tu práci si můžete vlastně zhlukovat a pracovat s těmi daty a využívat je v těch Jira plánech. Atlassian taky loni představil sjednocení linkování, to znamená, že už ta vazba mateřské issue a issue, které je pod tímto issue, není limitovaná pouze na Epic, ale na jakékoliv dvě issue, které jsou v té hierarchii nastavené. To znamená, že i automation s ním umí pracovat, že umí pracovat vlastně s informací pro issue, které je nadřazené nebo podřazené tomu danému issue se má něco provést. A je to už sjednocené, takže tohle se podařilo Atlassianu už vyřešit. Další věc je Sandbox, tady máte nějakou ukázku, jak vypadá ta obrazovka, v které se nastavuje Sandbox. Tlačítko v horním pravém rohu vytvoříte na jeden klik Sandbox, on se za nějakou dobu, trvá to v řádu pár minut většinou, vytvoří a alokuje se pro vás. Pak se vám tady zobrazí v seznamu těch Sandboxů a tady máte ukázku, když tam kliknete skopírovat data, tak si můžete jednoduše na ten Sandbox nahrát produkční data a pak si tam vlastně zkoušet, co potřebujete. Ty data můžete kdykoliv přemazat. V Enterprise plánu už je možné mít těch sandboxů i více než jeden. Ten sandbox je per produkt. Takže pokud máte víc různých produktů, od každého produktu, kde máte prémiový plán, můžete vytvořit jeden sandbox
V tom enterprise plánu jich potom můžete mít i víc. Tak, zmínil jsem mi ty AI funkce, tak tady jenom velmi rychle, k čemu vlastně ty AI funkce nejčastěji se můžou používat. To znamená, proč byste zvažovali, že místo standard plánu budete mít premium, po případě pak ještě RAW a že vám to tu práci nějakým způsobem změní. Ty AI funkce jsou tam integrované na generaci nějakých sumarizací a odpovědí, například v komentářích, pokud máte nějaké zlinkované zdroje v Jiře v Confluence, tak na jedno kliknutí vlastně umí ty AI funkce vám generovat nějaké zjednodušené sumarizační informace. Jde to i v popisu těch issue, to znamená, pokud je issue, které má hodně textu, hodně komentářů, tak ta AI umí to sumarizovat pro vás do nějaké hustší formy, abyste si rychleji mohli vlastně dostat informaci, co to issue obsahuje, jaká tam byla jeho historie. A integrovaná je třeba ve vytváření post-review u incidentů v Jira Service Managementu. Takže vám ta AI připraví nějaký sumarizační post-review dokument, který pak už jenom upravíte a můžete ho publikovat. Umí AI vytvářet issue na základě nějakých informací, které dostane, nebo si sumarizuje a vytvoří návrh, jaké issue vytvořit, to si ještě ukážeme. Umí prohledávat ty zdroje v Jiře nebo v dalších produktech, hlavně Jira Confluence. To už vám vlastně ukazovali kolega na dnešní prezentaci, jak to přibližně funguje. Dá se to využít na nějaké rychlejší řešení i incidentů v Jira Service Managementu, a nebo vám může i to AI analyzovat, jaké máte třeba mezery ve vaší knowledge base, znalostní bázi a navrhnout třeba, že nějaké oblasti nejsou pokryté a měly by se doplnit do té znalostní báze, které v Jira Service Managementu třeba používáte. Je těch věcí mnohem víc, je to možné nalézt na stránkách Atlassian, kde vyjmenová všechny ty příklady, které to AI vlastně přináší v prémiovém plánu. Tak, tady máme nějaké příklady, 3 těch AI funkcí. Ta první, to černé okno, vidíte, že píšete komentář a na základě nějakých už informací v tom issue vám sama ta AI navrhne odpověď. Tady se vidíme, že se bavíme o fakturaci, tak kliknu na jedno tlačítko a sama mi navrhne AI odpověď, jestli chceme fakturovat. Vedle vpravo je okno, kde nám ta AI generuje nějaké subtasky, to znamená na základě nějaké obsahu toho issue si můžu na jedno kliknutí nechat vygenerovat subtasky, kde se ta práce, která se v tom issue řeší, rozdělí do nějakých podúkolů, které potom můžu dál jako řešit, někomu přidělit. Takže na jedno kliknutí nemusím to vytvářet ručně, maximálně třeba upravím obsah. A to spodní okno je statické, tam je ukázka, že byla integrovaná ta AI i do třeba automatizací, to znamená, že vy už nemusíte ty automatizační pravidla klikat všechny ručně, ale můžete zkusit slovně napsat do automatizace, co to pravidlo by mělo dělat a vytvoří se to automatizační pravidlo samo a vy ho pak můžete samozřejmě upravit ty detaily, ale ten základ, to celé pravidlo už vytvoří ta AI za vás, zkusí ho navrhnout, jak by přibližně mělo fungovat. Takže to jsou tady příklady a další je ten Jira Service Management. Tady opět máme tu přehledovou tabulku, v čem se liší ty plány od sebe. Opět je to úložiště, podpora, nějaká SLA dostupnost. U Automationu tady máme limit 5000, takže tady je vyšší v té standardním plánu, ale zase v Service Managementu bývá ten Automation víc využívaný, takže tam i proto ten limit je vlastně vyšší. Otázka je opět stejná, jestli vám bude stačit nebo ne. V tom prémiovém plánu můžete mít více help center. Tady je potřeba rozlišit help centrum a portál. Portál se váže na každý service management projekt, má svůj portál, který uživatelé můžou použít pro zakládání, zadávání požadavků, které potom vám přijdou do toho projektu service managementu. Ale to Help Center sdružuje i víc těch portálů dohromady. To znamená, že vy můžete víc různých projektů service managementu sdružit do jednoho uživatelského portálu, kde si uživatel vybírá, které téma chce vybrat a kam založit požadavek. V prémiovém plánu i těchto center můžete mít víc, takže můžete mít různé skupiny uživatelů a sbírat od nich data a ty help centra, i když jich máte víc, můžou potom vytvářet požadavky v těch stejných projektech. To znamená více help center, ale pořád může být výstup do jednoho stejného projektu i z více různých help center. Obsdílný
Byl to samostatný produkt, postupně se integruje do service managementu, nebudeme to asi rozebírat do detailu, protože to je více technické. Ve standardním plánu máte pouze nějaké základní funkce, jak řešit, hlavně je to zaměřené na IT operations, takže by se dalo říct nějaké on-call, speciální notifikace a monitoring nějakých vašich nástrojů, pokud nějaká služba nebo server spadne, tak Jira umí sama notifikovat, vytvářet požadavky, alertovat nějak nebo dát vědět tomu týmu, že něco musí okamžitě řešit. No a v premium plánu se vám navíc odemknou zase ty nějaké AI nástroje, pokročilá správa procesů IT, jako je change management, incident management a další. A ty assets a asset discovery, což je ta objektová databáze, k tomu se tady ještě na jednom slajdu dostanu. V Enterprise plánu opět je to podobné, automation budete mít stále bez omezení, můžete mít více instancí, opět pokročila možnost nějakého zabezpečení, enkrypce dat, napojení na nějaké další zdroje. Takže to, co už jsem říkal předtím, tady platí. Teď ta úvaha, kdybychom potřebovali ten premium plán. Premium plán bychom potřebovali určitě, zase tady máme první, co bych zmínil, automation. 5000 průchodů je sice tady víc, ale musíme brát v úvahu, že u těho service desku se většinou ty automatizační pravidla používají častěji, protože ta práci potřebujete přesněji rozdělovat, přesněji s ním pracovat většinou. Takže to použití obecně bývá tady vyšší. Takže ten počet 5000 se může zdát, že bude už dostačovat, ale myslím, že to budete na tom podobně, jakou to je standardní Jiry, protože tady ta utilizace toho automationu bývá větší. Dřív tam byly i pravidla přímo od Atlassianu, která čerpaly tuto utilizaci. Nyní Atlassian tyto systémová pravidla, která, když vytvoříte projekt, tak jsou tam už automaticky vytvořená a používají se, aby ty ITIL procesy nebo nějaké procesy helpdesku fungovaly správně, tak je nyní Atlassian už umí vlastně odlišit, že je označí jako systémová pravidla a nečerpají vám ten limit. Takže ten 5000 limit je opravdu pro vaše uživatelsky vytvořená pravidla, které vy používáte. Další, proč zvažovat mít to prémium, je to Help Centrum. Můžete mít potom víc těch portálů v rámci jedné vaší instance Jiry. Pokud byste chtěli mít víc těch help center, museli byste jinak mít víc různých instancí Jiry, každá by fungovala na vlastně jiné webové adrese, jiné doméně. Pokud potřebujete jich víc v jedné instanci, tak už musíte mít prémiový plán. Obsdíní už jsem zmínil, pokročilý monitoring a notifikace, tak k tomu také je potřeba prémiový plán. A ty asety máte pouze v prémiovém plánu a ještě jich máte 50 000 objektů v té objektové databázi. Pokud jich chcete mít víc, musíte už připlácet. Takže tam je to nějaký za každý aset, je to v řádu centů, jako za centů, myslím, v americké měně. Myslím, že to je 3-4 centy. Potom to samozřejmě ta cena klesá, čím víc objektů nakupujete dál, tak ta cena klesá až na 2 centy za každý objekt, který musíte dokoupit v tom základním ceníku před slevou, pokud vám jako Atlassian třeba poskytne. A další produkt, který s asetami souvisí, je Asset Discovery, což je služba, která vám umožní načíst externí data do asetů a načítat je třeba i automatizovaně. Takže si tam například můžete vést nějaký obraz třeba vaší databáze nebo vašeho hardwareu a když na ten Asset Discovery napojíte svoje zdroje, tak on umí vlastně aktualizovat data a zobrazovat je ve formě asetů přímo vlastně v té instanci, v té Jiře. Tak, další, co tady můžeme zmínit, je ty AI funkce. Opět jsme už měli nějaké na to předchozí webináře a i kolega o tom mluvil, takže to tady nemusíme už víc teď rozvádět. Úložiště. Tady je to asi důležitější téma než u klasické Jiry, protože u Service Desku se často stává, že opravdu se tam přidávají nějaké větší přílohy. I to může být nějaký váš automatizovaný proces, který tam bude přidávat větší přílohy v řádu desítek, stovek i megabajtů. Už jsem takové příklady viděl. A pokud takový proces vám vstoupí do toho service managementu, tak se vám poměrně rychle může stát, že to úložiště 250 GB vám nebude stačit, protože samozřejmě pokud je nějaká opakovaná činnost a větší přílohy, tak se to úložiště může poměrně rychle zaplnit. V prémiovém plánu to úložiště už máte neomezené. A tady ke zvážení ty další věci, opět je to archivace, platí všechno, co jsem už říkal.
podpora 24/7, to je to stejné, co už jsem říkal. Tady navíc se přidává nějaká pokročilá podpora těch ITSM procesů, hlavně je to change management, incident management. Ukážu tady takovou ještě rychlou ukázku. První ukázka je tady to Help Centrum. Tady vidíte příklad, kdy už máme dvě různá help centra a vidíte tam tu šedivou, vlastně tu šedivou bublinu, kde vidíte, že v tom jednom help centru máme nalinkovaný jenom jeden projekt, v tom druhém help centru máme všechny projekty, které v té naší instanci jsou. Těch help center si můžete vytvářet větší množství, tady mám například takhle dvě, a jak vidíte, každé to help centrum má jinou adresu, takže vy potom těm vašim zákazníkům komunikujete tu adresu, kterou chcete, aby používali, takže uvidí ty portály a ty projekty, které chcete, aby viděli. Takže můžete mít pro různé skupiny uživatelů a sdílet jim různé help centra. Typicky třeba můžete mít jedno pro interní uživatele firmní a jiné pro externí zákazníky, kteří vám zadávají požadavky. Tady další příklad je, vidíte nějakou kartu testovací, třeba upgradeu serveru, kde si nataháte informace z assetů, pracujete tam třeba i se servisami, takže to je zase service management, kdy tam připojíte nějakou danou aplikaci, nějaký servis, která má nějaké další možnosti pohledu a plánování, jak s nimi pracovat. Tady vidíte například change kalendář, který jsou součástí právě taky až prémiového plánu, kde vy plánujete ty change, ty změny, které budete dělat ve vaší třeba infrastruktuře nebo na vašem, na nějaké vaší činnosti, tak si můžete tady plánovat v kalendáři, kdy ty změny chcete dělat. Ty informace se načtou přímo z toho požadavku automaticky, takže vy tam naplánujete nějaké datumy, hodiny, od kdy do kdy to má probíhat a v kalendáři potom přesně vidíte, na kdy je to naplánováno a jak to třeba koliduje s nějakými freeze, kdy nechcete, aby se změny dělaly a jestli tam je kolize, není tam kolize, jestli je tým dostupný a není dostupný, tak tyhle všechny funkce se odemknou v tom prémiovém plánu. A to je vlastně asi všechno k těm ukázkám k porovnání premium a standard plánu. A poslední taková kratší kapitola tady ode mě jsou ty novinky, které v poslední době Atlassian představil a integroval, hlavně teda mám pokrytou Jiru a Confluence. Tak to první obecné téma je nějaký backup a restore těch cloud instancí. Ten je dostupný ve standardním i v prémiovém plánu a nově byla spuštěna beta, do které bylo možno se přihlásit a bude v průběhu roku snad uvolněná už potom pro všechny uživatele. U té bety nové funkce jsou, že inkrementálně můžete dělat backup nějakých příloh, to znamená, nemusíte vždycky zálohovat celou tu instanci, ale Atlassian tam se snaží vyvinout možnost inkrementálních, že jenom to, co se změnilo, tak se přidá do toho backupu a ten backup by měl být rychlejší. Dále vám Atlassian umožní vlastní storage na backupy, kde až 14 dní můžete ukládat a obnovovat ty svoje backupy, které si vytvoříte. Takže máte takový svůj prostor, kde můžete si ty backupy ukládat a je to vlastně v ceně toho řešení. A třetí možnost je, že ty backupy můžete ukládat na nějaké vlastní Amazon úložiště. Jelikož celá platforma Atlassian běží na Amazonu, tak vy si můžete tady, pokud máte vlastní úložiště u Amazonu, tak tu zálohu si ukládat na něj úplně mimo vlastně infrastrukturu Atlassianu. Ale zatím je to samozřejmě zjednodušené, že to bude udělat velmi jednoduše, ale můžete to takhle přímo automaticky ukládat na nějaké vaše úložiště u Amazonu. Možnost samozřejmě, že to ukládáte na váš nějaký dedikovaný prostor zůstává, ale je potřeba ji naskriptovat. Tady to řešení to vlastně umí automaticky. Další Jira Product Discovery jako produkt, tak tam byla přidaná podpora data residency, to znamená, můžete si přímo říct, kde budou vaše data uloženy, na jakém serveru, v jaké části světa. Je to hlavně z nějakých právních důvodů. V Confluence byla zlepšená integrace s Figmou, což je nástroj, který Atlassian koupil, takže nyní je přímo Figma umí zobrazit data z Confluence, když s ní pracujete. A byly přidané databáze v Confluence, což je pohled na issue, rozšířený, poměrně sofistikovaný, můžete ho tam dělat filtry, určit přímo zdroje a zobrazit data přímo v Confluence, budeme tam mít ukázku. A pro adminy je možné nastavit nějaký omezený přístup aplikací
tím jsou myšleny například i add-ony, které máte ve vašich produktech, k jakým datům můžou ve vaší instanci přistupovat. Tady máme nějaké ukázky, tady například můžete vytvořit pravidlo security k nějaké aplikaci a tady vidíte vpravo, že můžete zablokovat nebo povolit, že ta aplikace bude mít přístup k nějakým vašim datům. Takže tohle se dá nastavit. Musíte na to mít i Atlassian Guard. Takže sice je to funkce, která byla přidaná zdarma, ale funguje pouze, pokud máte i Atlassian Guard. Další tady vidíte už trošku živější ukázku těch databází. Tohle je stránka v Confluence, které je vložené makro té databáze a tady vidíte, že já na tom makru nastavím vlastně pohled dat, jaké issue tam chci vidět z Jiry, cloudové Jiry, a potom tam můžu dále filtrovat, dělat tam různé pohledy. Jo, tady vidíme, že jsem tam nastavil nějaký filtr, mám tady nějaký druhý pohled, třetí pohled na ty data. Jo, takže je to přímo v Confluence stránce, ale oproti dřívějšku poměrně sofistikovaný pohled na ty data, možnosti libovolně nastavit, filtrovat. Takže ideální varianta třeba, když máte nějaké týmové schůzky, můžete si udělat pokročilý tady přehled těch požadavků v Jiře, které chcete řešit a přímo je třeba dávat do zápisů ze schůzek a podobně. Má to poměrně rozsáhlé možnosti nastavení konfigurace. Tak, další novinky, které tam máme, je nějaká v Jiře sumarizace komentářů, to se opět týká AI. A můžeme dělat podmíněné formátování v list neboli seznamu na projektech. To znamená, v těch software a business projektech máte nějaké možnosti, jak zobrazovat data přímo integrované v těch projektech, tak nově tam přibylo podmíněné formátování, to si ještě ukážeme. A byly přidané další možnosti, jak projektový administrátor může měnit workflow a layout issue, to znamená měnit pořadí polí na obrazovce. Dříve to mohli jenom admin celé Jiry a nově tato funkce jde odemknout i administrátorům jednotlivých projektů, takže odpadne ta práce pro administrátory celé Jiry a admin každého jednoho projektu si může už plně měnit workflow a layout těch issue. Jira Service Managementu, poslední věc, co tady mám, je, je zjednodušená změna konfigurace request typů, takže přímo u request typů můžete nastavit změnu workflow a změnu issue typeu, který ten request daný bude mít. Dříve se to muselo složitě konfigurovat přímo v nastavení Jiry, nově to jde během pár kliků změnit přímo u konfigurace request typeu a Jira vás provede obrazovkami a zeptá se vás, jak se má nastavit to nové workflow a jaký issue type se má použít. Takže je to pro mě zjednodušení práce pro ty konfigurační změny request typů. Tady máme příklad nějaké sumarizace ještě komentářů, opět jsou ty AI funkce, to znamená, pokud je tady třeba hodně komentářů, tak tady vidíme, že nám to AI samo navrhne nějakou sumarizaci, co se vlastně dělo na tom issue. Vidíte tam, že tu informaci vidíte pouze vy, to znamená, vám to takhle dá takové okénko, kdy vám to sumarizuje, co se tam dělo a pro vás je to ušetření nějakého času pročítat třeba desítky komentářů do historie. Další příklad tady máme to podmíněné formatování, takže když jste na projektu, vidíte tady list, tak si tady můžete přidat podmíněné formátování, že assigný jsem třeba já konkrétně, chci to fialovou barvou, dám uložit a hned se mi tady všechny požadavky v tom listu, které splňují ty dané pravidla, tak se mi zobrazí tou danou barvou. Takže to je to podmíněné formátování, které už je jako dostupné ve všech projektech, které obsahují list, seznam požadavků. A další ukázka je, jak jsem zmiňoval, ten request type. Nově můžete přímo u request typeu na projektu, tam přibyla možnost replace workflow, změnit workflow a pak se vám otevře takové dialogové okno, co je vpravo, kdy změníte workflow, můžete změnit i ten typ issue, který ten daný request type nese a během pár obrazovek změníte celou tu konfiguraci, je to podstatně jednodušší, než se to dřív muselo klikat manuálně. Tak, to je za mě asi všechno ohledně těch novinek. A poslední, co tady mám k tomu, je nějaké shrnutí. Dalo by se říct, že ten cloud už pro většinu uživatelů, kromě nějakých velkých korporací a hodně technických instancí Jiry, dostačuje pro většinu klientů.
pokud si nejste pořád jistí, které funkce přesně potřebujete, jaký plán zvolit, tak se vždycky můžete oblatit na nějakého Atlassian partnera, čili klidně i na nás. My vám můžeme udělat analýzu, pomoct vám s tím rozhodováním. Je tam docela důležité, že i opravdu detaily můžou rozhodovat o tom, který plán použijete. Typicky třeba automatizace. Řeknete nám, funkce standardu stačí a třeba můžeme zanalizovat, budete potřebovat hodně automatizací, do toho limitu se nevejdete, tím pádem budete potřebovat aspoň pro nějaký produkt třeba prémiový plán. A tohle opravdu můžou být nějaký malé detaily, na které se přijde až při té analýze, které pomůžou rozhodnout, který plán se musí použít. Jak jste viděli, ty novinky, to jsem i říkal, ale drtivá většina novinek, které Atlassian představuje, se už týkají pouze cloudu. Datacentrum těch novinek dostává poměrně málo a už se ani do budoucna neplánuje, že funkce, které nyní má cloud, že by se používaly v datacentru, že by se integrovaly do datacentra, nebo že by cloudové produkty mimo Jira a Confluence, třeba to Jira Asset Discovery a další produkty, se daly napojit na datacentrovou Jiru. Tam se uvažuje z větší části, hlavně teda jenom už o cloudu, že budou fungovat pouze v tom cloudovém prostředí. A dá se taky předpokládat, že postupně bude docházet k větší a větší integraci těch Atlassian cloudových služeb, aby vytvořil, nebo vlastně už teď to tak je, ale bude se to nadále zvětšovat, vlastně jeden velký ekosystém pro vaši práci, který bude mít různé nástroje, které budete používat na to, jak spravovat vaší práci, jak vaši osobní, tak i ve vaší firmě. A postupně do toho budou víc a víc proniknout AI nástroje, které vám budou tu práci se snažit usnadnit.